voda, budete brečet, že vám nevzbylo nic po rodičích, protože vy se zaslepíte těma majetkama po rodičích. A mně přijde velká voda. No zdravila z letmé náhledy a ona ti ukázala fakáče. Fakt? A přijde velká voda, vy nebudete mít nic, protože vaše majetky vám zaslepí vaše vzpomínky a já si budu užívat. Při každém mrknutí, zavřením očka si vzpomenu na každý úsměv mojí mámy. Když to řeknu na každou blbě, i na každou facku mojí mámy. Ale vyhrála jsem já, ne vy. Protože v závěru ještě budete nadávat, že musíte něco do těch majetků vrážet. A to je celé. Dobře, Veru. A cítíš se lépe? Takže letmé náhledy, natáčejte si to. Natáčejte si to, dělejte si s mýma streamama, co chcete. Tam ty opičky, co to komentujou. To jsou lidi, co čekají jenom na to, kdy ti nejbližší odejdou. Protože kdyby ne, tak jim je majetek u prdele. Já nevím, co jsi za profil, Nejsem, Verunko, smutná, my si tady jenom povídáme. A letmé náhledy, ještě jednou, prosím vás. Že se mě tam někdo zastane. Už seš v tom, babičko, docela trapná. Protože víte, čeho jsem si všimla? Kdokoliv se mě na té stránce letmé náhledy, prosím vás, zastane, tak je komentář odstraněný, nebo jsem to já. Takže já mám 10 000 profilů a prostě tam píšu prostě nějaké věci na moji osobu, ale ať jsou dobré. Zkus jít ke mně na profil a koukni se do BIA. A v BIu máš můj druhý profil. Ale ty máš profil ne, tam jsi odblokovaná. Co máš dnes k večeři? Já vůbec nevím, co budu dělat. Kdo to tady je? Kdo to tady je? Děkuju, Verunko. Takže tak. Co jsi dneska papala? Takže, jako poslouchejte, co jsem dneska jedla.